Pane trenér, jak byste tedy zhodnotil dnešní utkání? Tak bych ho zhodnotil tak, že jsme na závěr poslední těžké utkání v tomhle roce vyhráli a nebylo to vůbec jednoduché. A hlavně díky třetí třetině našli jsme konečně sestavu, která komu to přehrála. Zasloužený potom tři body. Takže byste řekl, že změnou sestavy jste se dostali do vedení? Jednoznačně, protože my jsme dneska protočili 17 hráčů v té sestavě a de facto nehrálo se 10 minut tak, aby se někdo v té sestavě neotočil. Takže myslím, že jsme nakonec tu správnou sestavu na závěr našli a slavíme. A existuje něco, co byste možná změnili a myslíte si, že by to dopadlo jinak? Tak bychom změnili to, protože dneska nám chyběly, abych řekl, že tři klíčoví hráči v sestavě. A opravdu to znát bylo, tak změnil bych to, aby ty tři klíčoví hráče příště byli. Chtěl bych všem popřát šťastný a veselý a děkujeme divákům a jim přejeme šťastný a veselý Vánoce. Tak jo, tak pane kapitáne, jak byste zhodnotil dnešní utkání? Tak utkání bych hodnotil tak, že někdy párkrát jsme měli v sezóně smůlu a prohráli jsme. Dneska jsme nebyli lepším týmem, ale vyhráli jsme a vyhráli jsme to srdíčkem. Vyhráli jsme to s mladýma klukama, který dneska to odbřeli, odbránili. Naší první laně se dneska dařilo. A zaplať pánbůh se dneska štěstí přiklonilo na naši stranu a to si myslím, že rozhodlo. Ale nemůžu to hodnotit tak, že bychom byli asi lepším týmem. Pan trenér říkal, že klíčovým momentem byla změna sestavy. Jak se k tomu vyjádříte vy? Myslím si, že tam byl dobrý krok, že jsme to stáli na dvě lajny a nebáli jsme se tam dát dneska ty mladý kluky, který to odřeli a nedostali snad ani gol, pokud se nemýlím. Tak jo, tak my děkujeme. Takže pane trenére, jak byste zhodnotil dnešní utkání? No, v první řadě gratuluju soupeři k vítězství. Myslím si, že to byl dlouho takový taktický souboj. Nakonec rozhodla třetí třetina, kdy jsme udělali několik chyb, který soupeř potrestal. Rozhodli standardní situace a protiútoky a soupeř díky tomu bere tři body. Myslíte si, že existuje něco, co byste mohli změnit a díky čemu by výsledek dopadl jinak? Produktivita. Určitě jo, když budeme dávat víc gólů, tak výsledek dopadne jinak. Určitě se podíváme na ten zápas, koukneme, co tam jde udělat jinak a budeme pokračovat v nějaký práci. Soupeř dal dneska víc gólů, vyhrál zaslouženě a my se musíme přes Vánoce připravit na druhou část sezóny. Dobře, jaké si berete ponaučení do dalšího zápasu? Možná znova produktivitu, nevím, teď mě nic nenapadá, nechci tady vařit z vody, musíme se kouknout na ten zápas, ale říkám, musíme si zhodnotit ten zápas, ale pokračovat v nějaké cestě, o kterou se poslední dva měsíce snažíme. Tak pane Petře, jak byste zhodnotil dnešní utkání? No, já jsem poslouchal tady našeho trenéra, teď který mluvil před náma, myslím si, že po většinu toho utkání jsme hráli hru, na který teď dlouhodobě pracujeme. Myslím si, že to začíná celkem fungovat. Akorát ten konec zápasu, tam si myslím, že zase platilo, nedáš, dostaneš. A naše produktivita, kterou zmiňoval náš trenér před chvílí. Já si myslím, že je kámen úrazu, kdy jsme mohli ten zápas dostat na naší stranu a nemusel vyhrát soupeř. Jak jste viděli zápas v první a druhé třetině? Já si myslím, že se tam úplně moc jako neměnil. Hodně oba týmy chtěli držet, samozřejmě, když byli na balonku, chtěli hodně držet balon. Po dvou třetinách to tuším byla remíza 3-3, ale myslím si, že opravdu jako do 50. minuty jsme hráli velmi dobře. Akorát potom rozhodují stejně góly, takže produktivita a asi se budeme na ní muset víc zaměřit v tréninku. Takže závěru vás nejvíc mrzí posledních 10 minut, kdy jste přestali hrát? Já nevím, jestli jsme přestali hrát, podle mě tam byla v jednom střídání situace, kdy jsme měli prázdnou branku, dali jsme tuším tyč a hned z protiútoku jsme dostali gól a bohužel takovýhle momenty, tady ty těžký zápasy vyrovnaný rozhodujou a dopadlo to tak, jak to dopadlo. Dobře, děkujeme moc. Díky. Přeji hezký večer a krásné svátky. Děkujeme.